Takhle. Tak jo, jsou přímo za tebou. Byli tam nahoře, ale už nevím, kde nahoře to bylo. Byli tam nahoře, to jo, na... Jo, přesně tam. Minus. Jo, ještě jeden. Ještě tam jeden schovaný v baráku. Zabil mě nějakou ultrapistolku. Já jdu na Dčku. Ne. Běž kam chceš. No, ne tu tank, no. Boom. Ježišmarja, já se s tím holografickým nemůžu vůbec trefit. O můj bože. Tak to půjde rychle pryč. Dobrač, to je stejný jak ta Red Dot. Já vím, ale mě přijde, že to víc kope. Ty vole, já jsem se 30 nábojem ani jednou netrefil, jednou. To je smutný už docela. Má sama ten rozšířený zásobí? To nevím, to ti neřeknu teda. Že ani by se co... Čiknu. Vehicle disabled, no. Já máš pravdu, že mi nějaký přišlo, že to rozkopte, ale... Co pak ty zaměřovače na to mají fakt vliv? Já ti nevím. Ale rozhodně si to dám rychle zpátky, protože ten reflexní je daleko lepší. Jo, mi to tak aspoň přišlo. Pocitově. Jsme docela pod palbou. Mimochodem. No prdele, ten tank buchnul. Tak toho už moc neopravím. Já tam mám ještě. Já tam mám dvojnožku. Dargona, tyjo, mě zabila Dargona, nebo Dargon. Aha, dobrý. Ale hlavně jsem ten tank zničil, no. Nebo teda disablenul. Tady má ten sniper nějakou kamerku automatickou, co to je? Jsi docela pod palbou, čoče, když se za tebou člověk zrodí. Ne! Já se jenom schovám za tank a on jede do zále. Nahoře, na tom ochozu, nad náma. Jo. Jo. Docela jsem ho natrefoval, no ale... Omega. Kolik mám, tyjo? 11,7, jo. No nic, takže C-čko a nashledanou. Ničel dolů. Nebo leze nahoru. Ty vole, tref se. Ty brďo, to bylo zoufalý, zas jednou. Zleva, za zádu. Sniper. Oh my god. Jsem se trochu použít větší kaliber na to, na ten respovací sráč. Se nemůže trefit, to je zoufalý zase jednou. Já
Dva jsou nahoře ještě. Nemíř mi do ksichtu, tady jsou všude. Díky. Mám 2%, to asi moc neudělám už. Dobrý, tak ještě jednou zabiju. Tak šup, až. Mimochodem jeden šel přímo před tebou, jo? Jen tak jako mimochodem, jako. Ale už je mrtvej, že? Co to bylo? Jo, to tady hodilo v minu. No, teda krát. Já spáchám sebevraždu. Se propadla sem pod mě. Heal, děkuji. To se nepovedlo, no. Už mě tady nabíhají jak hrušky ti Američani. Au? Nad náma byl. Nevím, bez kdyby. Počkej ti. No, dobrý. Ještě je tam před náma. A záda, za tebou. Je v baráku. Můžeme tu, ještě tu jej. Ty nemáš žádný náboj? Nemám, no. Taky jsem si toho všiml, že už mi docházeli. Tak jsem si vzal tady ten. Uvagel mu. Nahitovaný jako svině. Ty vole, za mnou. Au. Au. Vyběl jen všude teda podle mapy. M320, no. Hrajeme si na skillery. M320. Křup. Ačka, asi vezmu něco jinýho. Už mě to s tou G36 nejde. Brokovnici si fakt ale nevezmu. To si je klasickýho kalacha. No teda malýho kalacha, no. Mimochodem, co tady kempíš? Aha, dobrý. Já jsem se... Ty jsi chtěl poškrabat, je mi to jasný. Ty, já jsem ho oživil a on se hned nechal zabít. A co oživování fakt nejde. Jeden je na C-čku, někdo je na C-čku. Tam nejdu. A tank je někde na Ačku. Nebo, no asi tam někde. Ups. Double kill, taky dobrý. Jsme vyhráli. Jo! Hurá! Jsme tak dobrý. 20-10, ty verdě. No nic neříkám, no. No šlo mi to, no, přiznám se. Na to, že jsem se nemohl trefovat, tak mi to celkem šlo. Zase juňáci jsou první čtyři. Juňáci amatéři. A ty hned za nima. By mě mohli vzít do klanu. Hele, už se odpojujou, frajéři.